Čauko, já tě zdravím u dalšího videa. Dneska jsem se vydal znovu na Slovensko, zpátky do Dunajské Stredy. No a čím bych chtěl začít, tak je to. Jsem ubytovaný ve Villa Efelia a je to vlastně apartmán, velice nádherně udělaný, zhruba 6 let starý, takže velice nově udělaný. Starají se tady o to moc pěkně. No a teď vám ukážu, jak to vypadá uvnitř. No, takhle vypadá náš pokoj, s tím, že je to opravdu moderně zařízený, dokonce vyhřívaná podlaha. Funguje to tady na ty karty, přes který vlastně chodíte tím celým parkem a je do všech těch dveří, tím si odemykáte a potom tím se spouští a samozřejmě elektřina. Máte tady skříň, jsou tady postele pro 4 lidi v tomhle pokoji, televize, výhled ven do ulice, jde tady naproti, potom jsou hnedka potraviny, pokud chcete, tady si můžete hnedka na snídaní něco koupit. Je tady kuchyňka se stolečkem, takže si tady můžete uvařit. A potom samozřejmě koupelna. Takže myslím si, že pokoj velice prostorný a je to tady velice moderně zařízený. Líbí se mi to. No a takhle vypadá ta zahrada. Tady si dokonce můžete na lavičku sednout. A je tady opravdu velice krásně udělaný trávník. Celkově ta zahrada je velice hezky navržená. Líbí se mi to. I z toho důvodu, že mi to hodně připomíná takový ten středozemní styl. Pokud jste viděli třeba moje videa z Řecka, z Lesbosu, tak tam byla podobná vila, myslím, že se jmenovala Vila Kristýn. A bylo to hodně v podobném stylu, ale konkrétně to středozemí, jo, i klidně Formentera, kde tady máte ty krásné trávy, ty cestičky, tady dokonce takovýhle altánek, tam si můžete sednout například na snídaní nebo na oběd, na večeři, to je na vás, když si něco koupíte. A tady ale ještě se bude dodělávat prej nějaký dětský hřiště pro děcka a další věci, takže se na tom furt maká, udržují to tady moc hezky, je to pěkný. A toto je vlastně ta vila. A tady je parkoviště, hlídaný zadarmo. No a z té zahrady potom můžete vlastně rovnou vyjít sem na tohle parkoviště. A tady už vlastně vidíte, to je ten termal park, kde jsou ty termální lázně, když to tak řeknu, bazény a různé takovéhle atrakce. A potom samozřejmě tam je i různé restaurace a jídla, takže tohle máte opravdu kousíček 50, maximálně 100 metrů přímo od té vily, když dojdete vlastně přes tu zahradu. No a výhodou je, že vlastně tady v těch místech je ta vila, vy sem můžete dojít do toho hotelu Termal, nebo Terma, a tady si můžete dát snídaní. Stačí říct, když jste ubytováni v tady té vile, v tady tom apartmánu, můžete si sem zajít, to stojí myslím 8 euro ta snídaně, ale jsou to švédský stoly a je to fakt opravdu velice dobrý, že si takhle můžete zajít, pokud si nechcete samozřejmě u sebe vařit. A po těch termálkách jsem se ještě rozhodl, že se půjdu podívat tady kousek na Gabčíkovo, což je vlastně vodní dílo, které můžete vidět krásně za mnou. A je to taková zajímavost, že je to vlastně kousek už od maďarských hranic. A dokonce to vypadá, že budu mít štěstí a uvidím, jak právě ta loď, která je z toho horního patra, ji snesou vlastně těmi plavidly dolů a napojí se hnedka tady na směr Bratislava. Tady v těchto místech jsem před chvilkou byl. Vy se můžete vydat takovou cestičkou až tímto směrem vlastně nahoru třeba na tu vyhlídku, tak uvidíme.
Je to stavba neuvěřitelných rozměrů, s tím, že ale bohužel je obrovská škoda, protože maďarská strana tohle ještě nedodělá. Stále se čeká a ani parkoviště není ještě dodělaný. Každopádně tady je tahle vyhlídka, ze který byste měli vidět vlastně, jak to celý funguje. Tak schválně jsem zvědavý. Takže jsem měl opravdu pravdu, protože začalo to 78 a 80 na Slovensku a Maďarsku. 89 došlo k zastavení prací ze strany Maďarska. No a teďka už se vlastně pokračuje pouze na té slovenské straně. Tady sami můžete vidět, že dostávají tady peníze z Evropské unie. No a snad aspoň na té slovenské straně to teda bude opravený. A musím se přiznat, že to jsou teda obrovské stavby. Ale tady to vypadá, že už odpouštějí vodu, že za chvilku tady pojede nějaká další, asi výletní loď. No a když už tady jsem, tak si určitě vyjdu i na tu vyhlídku. Zároveň tady i elektrárna, která teda vyrábí samozřejmě elektrickou energii, nejspíš o neuvěřitelné síle. Takže to měli zajímavě udělaný. Navíc si představíte, jak obrovský dílo to je za komunismu, když to museli postavit, jak to všechno prostě fungovalo, jak to všechno šlo udělat. To je prostě neskutečné. Je tady 8 nástupních a 8 výstupních kanálů, takže je to připravený opravdu na velice velký pohyb. A jak jste mohli vidět, tak jsou to výletní lodě o velké velikosti. No tak to dokonce vypadá, že uvidíme napouštění a vypouštění plavebních komor. A tímto směrem pokračujou do Bratislavy. A dokonce tady tato skleněná vyhlídka, za který teda trošičku mám strach, ale snad to teda drží, no a odsuď. A tak zase superovej výhled. Tady vlastně odsuď ty lodě potom vyjíždí směr Bratislava. A tady můžete vidět druhou stranu. Je to obrovský díl. V minulosti prý dokonce 100 lodí, myslím, někdo říkal, odbavovali denně. No, výhodou samozřejmě i to, že je tady parkoviště, celkem velký, zadarmo a potom už jenom pár kroků tímto směrem a dostanete se přímo k tomu vodnímu dílu, k řece Dunaj, kde můžete vlastně tu přehradu vidět. A jak říkám, na zaparkování je tady opravdu místa dost. No a to je vlastně z dnešního videa už úplně všechno. Já už jsem zpátky z Gabčíkova nebo z Komárna a myslím si, že určitě to stojí za to vidět toto vodní dílo, protože je to obrovské. Je to až neuvěřitelné, že něco takového tady je a vlastně vůbec se o tom nemluví a je to tak blízko. Takže určitě pokud chcete, tak to navštivte. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak mu určitě dejte velký palec nahoru. Napište mi dolů do komentáře, jestli jste někdy toto vodní dílo viděli. No a hlavně odebírejte tento kanál a sdílejte toto video mezi své kamarády. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím!